Máš docela rád zbraně, co? Jako neříkám, že je mám rád, jo, ale jako... Tak... Máš jich plnou zeď. No, no, proč to řešíme? A máš radši smrtící, anebo ty nesmrtící zbraně? Mám plnou zeď airsoftovek. No. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je zbraně. Zbraně, třeba tady tričko můžete použít jako zbraně. Tady tohle, takový energy drink. Můžete použít jako zbraně. Všechno můžete použít jako zbraně, je to strašný. S trochou vůle, všechno může být. Patrika můžete použít jako zbraně. A dneska řešíme? Dneska řešíme zbraně, ty nesmrtící ve smyslu ne airsoftovky, ale zbraně, řekněme, jak to říct, na kontrolu davu, to mi přijde jako nejlepší jakoby shromažďující výraz pro tady to. Mm-hmm. A jejich vývoj a jak jsme na tom daleko a jakým způsobem budeme schopni ať už solidskými vlnami nebo laserovými paprsky kontrolovat dav a odstrašovávat. Trespass Rino, co tě napadlo? Prosím? Máš takový nukleární zbraně, jako červené trpaslíku. Nemám. Kdy dav musel bych to rozehnat kubovýma nukleárníma zbraněma. Mám tam něco podobného, ale tady to ne. A já jsem na to navázal z toho důvodu, že nevím, jestli si postřeh, bylo to hodně v srpnu se to řešilo, že pár diplomatů amerických, respektive diplomatů Spojených států na Kubě, bylo údajně zasaženo nějakou neznámou zbraní, pravděpodobně sonickou, která jim dost rozházela, řekněme, zdraví a poškodila některým dokonce i mozek. Jo, nějakým způsobem až myslím, že jim bylo špatně a tak dále, bez jakoby jasných příčin. S tím, že se vyvodilo, že pravděpodobně půjde o nějaký druh vyvinutých sonických zbraní. S tím, že jako není to doteďka 100% jistý a furt se to šetří, ale otázka je teda, jakým způsobem to mohlo fungovat. A mě zaujalo, že jsem našel krásný PDF, který zveřejnila právě armáda Spojených států. Na, a to je seznam, na kterém má vývoj současný na poli právě tady těch zbraní Joint Non-Lethal Weapons Directorate, což je právě v rámci Washingtonu, řekněme, odbor, který se tady tomu přímo věnuje. A má tady, já tam dávám to samozřejmě do popisku. A je tady 100 stránek, jo, krásně, a je docela jednoduše shrnutý jako veškerých těch zbraní a jejich popis, jak to funguje krásně, do jaký míry jsou, neřeknu smrtící, ale do jaký míry bolej, jak mají bolet a tak dále. Takže co tak schválně, než to rozkousneme, co bys tam hledal, co bys si čekal, že tam najdeme? Tak já mám rád samozřejmě ten systém mikrovlnky, který je házený a hamíčka. Mm-hmm. To je vždycky sranda. Ano, to tam je. Co bych tam, teďka jsem tam viděl taser, to je čín, hele. Mm. Asi pravděpodobně ty gumový projektily tam taky budou nějak uvedený. Už si dokážu kvalit gumových projektů tam je. Právě i nějaký ty sonický, vím, že měli něco, co způsobuje nevolnost, bohužel ne hnědej tón, protože taková věc neexistuje, pokud neznáte, vygooglete, je to sranda, ale v Midbusterech to bylo testovaný a nedokázali způsobit, aby Adam Savage evakuoval svoje střela. Co bych ještě tam hledal, tyjo? Teďka nevím, co všechno je, co je, asi nějaký flashbang tam bude taky. Taky, a jsou tam různý systémy na to, jak co nejlépe posílat do davu flashbangy samozřejmě. Jo, potom musíš mít samozřejmě ty ostrý světla super silný. Ano, ano. Potom používají ty obrovský repráky, se používaly v Afghánistánu, kterýma se, to je vlastně, že tam, tuším, že, co to bylo, Offspringy tam hráli. Mm-hmm. Jo. Oni používali prostě na demoralizaci, že... Prostě hambíčka s obrovskýma reprákama a narvali to k těm jeskyním, kde čekali, že prostě jsou. A pouštěli tam 24 hodin prostě hudbu, že si žádný spánek nedovolej. A to tam zrovna pouštěli Offspringy? Ja, Offspringy. Nenašli hudbu horší a víc demoralizující. To je právě, já si nemyslím, že to bylo, jak bych to řekl, asi to chtěli jako něco, co jo, si užijou ty vojáci. Jo, a zároveň, co jako nebude úplně příjemný. Bude to být nepříjemný tón. Že jako to, co nechceš, jo, nutně je, jako já jsem bydlel na národní třídě a měl jsem pod bytem klub. A když bylo horko, tak oni idioti, že to bylo samozřejmě odlučený, tak nechávali otevřený dveře, že? A v tu chvíli to se vyhrnulo prostě na ulici, já jsem to slyšel, že jo, perfektně. A jako řeknu ti, nehledě na to, jak moc se ti líbí ta hudba, co hrajou, tak stejně je chceš zabít, jo, jako. Takže nevím, jestli se snažili prostě povzbuzovat ty insurgents, ty, okay. Řekněme, jako já nevím, jestli nazvat vojáky, protože taky není tam prostě
ty bojovníky. Bojovníky, děkuji. Bojovníky nepřijde. Bojovníky k tomu, aby právě chtěli vylézt z jeskyně a začít střílet, ale předpokládám, že tam už jako mířili. A ono to nevyšlo, protože tam těžce trsali hardcore party. Je. Jo, myslím si, Osama Bin Laden vždycky. A pořádáme tam rave. teďka ty pásy, že od Grenorby by měli výbuši, jak tam takhle narvali glow sticks, jo. Přišli. Přesně. Jo. Jo, super, no. Ano, přesně tak. Tak to bylo. Zrovna tady, jenom jsem najel, vidíš, první máš FN-303, což je systém, respektive zbraň, to vypadá jako co to je, M4, já nevím, já nepoznám. Tohle to vypadá... to prostřední, jako s namontovaným systémem právě na gumový projektor. To prostřední, tak tohle je M16 a ono to vypadá jako M203, ale FN, to znamená, že to je od belgický... Okay. To je belgický dodavatel, vidíš, dokonce FN. To je právě krása v tom, že Martin nemá zbraně jako... Ale ty udělali třeba P90, mimochodem. Jo? Jo, jo. Okay. Takže oni, ale že to vypadá podobně jak M203, což je granátomet normálně, takže montovaný stejně standardně a na M16. Mně se hrozně líbí, ty, jak oni tam používají různý, víš, jako typy ikonek pro cílovou skupinu, jakože ne vždycky je dav zobrazený takhle, ale vždycky jak to krásně ukazuje, jako jak clipart. Prostě přesně, clipart, to je to slovo, který jsem hledal. Jo, tady máš zrovna třeba vrhač, jo, tady to zvláštní věc, ta se má namountovat právě, myslím, že i na Hummer, jo, na Humvee. Jo. A tady má právě, oni mají podle úhlů, to jsou vrhače těch smoke granátů a flashbackových granátů. Oni mají... takzvané kouřové granáty. Ano, kouřové granáty, přesně to jsem měl myslí s tím, že oni, tady to vypadá jako tak nějak podivně, ale oni mají podobný systém, který je odúhlovaný, má 10, 20, 30 stupňů a tím střílejí zase flashbangy. Jo. A mají nějakých několik generací podle toho, že upravovali úhel a vyjde se tam do těch zásobníků toho víc. A to právě rozvíjí, některý jsou stávající, což jsou, tady za mě, to je zemna von. Little Tube Launch Munition System Venom, což je docela jako... Ale tenhle ten systém, co si... Ten, co tam je jako ukázaný, co říká, že je takový zvláštní, no, tak tenhle ten, co standardně, co já vím, nebo jako používají se na tankách. Jakože, když potřebuješ, protože když tank je zaměřený třeba laserovým zaměřovačem, tak co se udělá, tak je, že vypálí tohle, aby se zakryl svůj pohyb. Nebo prostě obecně, jako když máš tank v nějakém prostoru, kde by si nutně nechtěl, aby byl kompletně odkrytý, tak se prostě použije, že vyhodí kolem sebe kouřový granáty a schová se. Tady se mě zajímavá věc, já jsem si původně myslel, nebyl jsem si jistý, jestli je to jako... To vypadalo trochu jako C4, já jsem říkal, jestli to není nějaká výbušněná... Jako ty myslíš Claymore systém, jo? Jo, přesně ten. Ale vypadá to, že to je jenom určitý jiný typ jako materiálu pro použití gumových střeliv. Jo, právě se líbí, jak to má vždycky jakoby efekt a použití tam je často... Oni mají asi 4 různý typy věd, které používají na tady to a většinou to znamená zamezení člověku pohybovat se v určité oblasti a donutit člověka opustit tuto oblast, jo. A často to znamená, že zamíříme na něj něco, co mu udělá velice špatně a on prostě buď uhne, zdrhne, vypadne, cokoliv. Mně se líbí, jak je to prostě, jak to vypadá klasický Claymore. Aha. Tak jak Claymore má normálně napsaný front to the enemy, jo. Jo, Stingbow granáty, tady máš granát na kuličky gumový, předpokládám, že to jsou. Volatile counterpersonal, blunt impact, jasně, rubber ball, jasně, to je prostě granát, který vystřelí ty, takový airsoftový granát. Jo, jako ten by byl super vtipný, ale jako to je spíš, jak máš paintball, no. Tak existuje samozřejmě varianta, kdy to jsou gumové kuličky a nejsou to, není to barva, že? Takže to je takový paintball v tu chvíli a myslím si, že tohle je takový paintballový granát. Ok, dobře. Tady to je zajímavá věc, já jsem ji viděl v akci, mám na to tam nějaký video, kdy to právě zkoušel tuším člověk od CBS nebo někoho takovýho, Active Denial System, a ten vysílá právě, tomu se říká ten millimeter je to tenký paprsek, který je zaměřený na člověka, často na hruď, ideálně, protože samozřejmě je to nejlepší zasáhnout. A ta cíl je ten, a že člověk začne cítit silný pálení, jo. A on se zcela nevědomně se snaží dostat pryč z toho paprsku. Takže oni to právě xkrát zkoušeli, že vyloženě, i kdyby si měl silnou vůli a cokoliv, tak ty prostě budeš sebou šít a tvoje tělo instinktivně se bude snažit zmizet někam pryč. Že tady je ta krásný jako podivný radar. Takže samozřejmě tam je hnus v tom, že
absolutně nic neslyšíš, nevidíš, jenom najednou ti začne pálit prostě polovina těla, jo. Já tohle to se právě používal taky v Afghánistánu, byl poprvé nasazený a je to hlavně ono to fakt jako není smrtící, ani to nespůsobuje žádný zranění, jo, protože takhle, ty nikdy nejsi schopný vydržet tak dlouho v té situaci, aby to mohlo způsobit zranění. Problém jedinej, co já vím, co jsem viděl kritiku ohledně tohohle, je když právě nasazení proti civilistům, protože se může snadno stát, protože ono to jako jedno z možných, jako že kdyby byly nějaký násilný protesty, tak by se tam mohl přinést tohleto a tím rozeženeš ten DAF docela v pohodě. Problém je, že DAF se může vesele ušlapat a druhá věc je, kdyby zůstal někdo ležet na zemi a ty bys ho tím zasáhl, tak není schopný samozřejmě utíct, což by mohlo jako vyvolat už nějaký zranění. To je jako ta největší kritika toho, ale jako přijde mi to furt lepší, jak ty blbý gumový kuličky, protože ty gumový kuličky, když chytáš do oka, tak se může rozloučit asi s tím okem. No jasně, to fakt nechceš. Tady máš krásně něco, částečně to si popisoval do rozkladatelného, a to je Distributed Southern Light Array, což znamená kombinace stroboskopového stylu světel, laserových světel a hlasitýho zvuku. Jasně. Chce totálně rozhodit, to cílem je totálně rozhodit DAF. O tady, a tady to je, jo, tady mají zobrazený ten laserový paprsek. S tím, že jasně, a tady už se dostáváme k vývoji, takže tady máme vylepšený flashbang, který pravděpodobně bude víc flashbangovat. Prostě, jako, make it more flashbang. Tady jsou zase tady je zase označovací munice, což teda předpokládám, že má smysl tamhle nějaký cíl označit ho, ať ho můžeme sledovat s tím, že jako bych chtěl zdrhnout. Current gauge, jako blunt trauma marking, jo. To znamená, že když chceš vyloženě označit někoho nebezpečného a on je v davu třeba? Jo, že prostě, když ho nechceš zabít, tak chceš ho zranit a zároveň, aby ostatní věděli, koho, po kom mají střílet, předpokládám. Jo, asi ono to je možná o tom, že když je někdo tímhletím zasažený, jo, tak ty můžeš potom ho identifikovat, když třeba v nemocnici bude. Takže ty jako zajistíš, že prostě ty lidi, kteří byli na té konkrétní události, že jo, já nevím, když házeli šutry a ty ho zasáhneš prostě touhletou brokovnicí prostě s tímhletím, tak potom, když pojede do nemocnice, tak to ze sebe nesmeje a bude prostě označený, že hele, to je podobný vlastně systém, jako když máš ty barvový výbušiny v bance. No, jo, jasně. Prostě, když to otevřeš, tak ty prachy jsou pokrytý a nikde ti je nevezmou, protože jsou tu chvíli označený, že nikdo nemá přijmout, že? Tady to je krásná věc, jmenuje se to Ocular Interruption a jednoduše řečeno, to je silný laser, kterým posvítíš člověku do oka a dočasně ho oslepíš, aby to nemělo dlouhodobý efekt. Dobrý. Já jsem tak jako pochopil, stoušil jsem, že to taky 10 až 500 metrů, což je docela slušný. A to je právě jedna z těch věcí, že tady jsou, já tady jsem přeskočil pár věcí, které jsou vlastně vylepšený verze. M203 s nějakým vylepšený verze toho, co už jsme vlastně viděli nahoře vývoji, ale s tím, že tady acoustic hailing jasně zase na, tady má třeba dosah 300 metrů až 1000 metrů, no, což je docela slušný na zvukový ten. Ale s tím, že právě já jsem tam viděl, jo, pak tam mají různé věci na zastavení plavců, na zastavení člunů, na zastavení aut, s tím, že to na zastavení aut, já nevím, jestli to tomu rychle doskroluju, mělo myšlenku, že to bylo něco jako hřebíkový pás, ale ono se to jakoby zamotalo kolem toho kola a jakoby to ho to vyloženě zastavilo, že se to zamotalo na kolo a nápravu a zastavilo toto kolo jako, že to bylo nějak pružný a tak. Což byl docela zajímavý ten. Mission Payload, Modern on Little, jasně, to je všechno. Jo, to líbí. Ty zase ty kliparty utíkajících lidí. To je super. Rebook Star Cluster. OK, tady to se vůbec nepamatuju. Tady to jsem nějak prolít. Modified Crown of the Field. 40 minut tady Ward Star Cluster. OK. The modification consists of a 5-star. Tak ono je to kvůli tomu, že aby to označilo, že tam jsou zpřátelené síly. Jo, aha, jasně. Okay. Takže je to jenom zbraň na to, za předpokladu, že prostě po tobě střílej. Mně se líbilo, to je taková ta rada, jak poznáš, jo, kdo za druhý světový války, jo, poznáš, kdo tam je. Jakože, že když nejsi schopný identifikovat, co to je za jednotku, tak co máš udělat, že? Jakože vystřelit na jedné hlavy a očekávat tu reakci, že? Jo. Pokud jako tam přijde nějaká precision fire, nějaká přestá palba, tak to jsou Briti. Pokud je tam přijde palba kulometná, prostě, tak to znamená, že to jsou Němci. Jo? A pokud se 5 minut nic neděje, a pak najednou je tvoje pozice kompletně zničená a dělostřelectvem, tak to byly Američané. Okay. To je asi něco takového, jakože aby si naznačil, že tam jsou ty síly tvoje, aby si nebyl zničený
dělostřeleckou palbou. No, no a pak se nakonec jenom rychle projdeme, tady jsou lidi, se tam na tom můžou podívat, to jsou koncepce. A tady máš třeba systém, který je schopný zasahovat precizně několik různých cílů, aby to nebylo jenom jedním směrem, ale by prostě byli schopni ty cíle trackovat a zaměřovat je zvlášť. Máš tady to samý z letadel a dronů, jo, což je taky docela. Ale proč to řešíme? No, řešíme to proto, že zbraně nemusí zabíjet proto, aby byly cool. A proto, aby to zatraceně bolalo. A já nevím, no, tak někdo to bude považovat za děsivý, jakože už nemá šanci jít na demonstraci, protože prostě se poblinká z toho hroznýho zvuku a světla. Na druhou stranu, já nevím, lepší... na party, že se poblinkáš z toho hroznýho zvuku lepší, a světla, že? Lepší než střílet, no. Asi tak, to je moje. Dobře. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.